Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. No, dal jsem dokupit to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušných 120. Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Ralfe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Nebudu tě teď moc zdržovat, Tome. Pokecáme až večer v baru, kámo. Není to žádnej zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou buchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně. Dneska ji stejně nepoužiju. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Islandu. Zasta! Tady, to je ono.
A teď do Hobokenu, do baru Pompeje. Tady to je, zastav to mé. Málem si nás zabil! Šílenče! A teď se pojedeme provětrat na venkov. Jedeme do Clarkova motelu za městem. Šílenče!